Myslíte si, že znáte zvířata? Vsadím se, že číslo 3 vám vyrazí dech. Odpočet začíná? Teď. Fakt 7. Chobotnice mají 3 srdce a modrou krev. 2 srdce pumpují k žábrám, 1 do těla. Geniální podmořské inženýrství. Fakt 6. Medojedy kapští používají nástroje, pamatují si obličeje. Malí, nebojácní, chytřejší než vypadají. Fakt 5. Meduza Turritopsis do hrní se může vrátit do mladistvé formy, v podstatě biologicky nesmrtelná. Fakt 4. Vrány poznávají lidské tváře, drží zášť. Chovejte se k nim hezky. Fakt 3. Někteří žraloci svítí. Biofluorescence v hlubinách, tajná diskotéka. Fakt 2. Samci mořských koníků rodí, nosí vajíčka a pak vypustí desítky mláďat do světa. Fakt 1. Sloni slyší nohama. Nízkofrekvenční dunění se šíří na míle daleko, jejich nohy to cítí jako subwoofer. Rychlé shrnutí. Který fakt vám vyrazil dech? Napište číslo do komentářů. Sledujte mě pro další mikrodivočinu.